Dobrý den, vítejte u prvních květnových těšínských minut. V minulých dnech uplynulo již 70 let od konce největšího a nejkrvavějšího konfliktu ve světových dějinách. Památku milionů obětí druhé světové války si připomnělo také vedení města Český Těšín. Vzpomínka se konala ve středu 29. dubna u pomníku věnovaného letcům padlým v letech 1938 až 1945, který se nachází u Těšínského divadla a zúčastnil se jí jak starosta, tak i místostarostové. Města. Je všeobecně známo, že člověk, když zapomíná na historii, vystavuje se velkému nebezpečí, že se ta historie bude opakovat znova. Takže je to morální povinnost, aby generace pamatovala na utrpení v podstatě nedávno minulé, protože přestože řada lidí, pamětníků druhé světové války už není mezi živými, přece jsou lidé, kteří to mají jako věčnou vzpomínku a je velmi důležité, aby jsme to memento všech hrůz, které se udály, nesly i do toho našeho dalšího budoucího života. Kromě vedení města byli přítomni také pamětníci druhé světové války. Mezi nimi se zúčastnila také Věra Biněvská-Holuběva. Ta je zářným příkladem toho, že touha po míru a svobodě pro sebe i další generace byla v době války silnější než strach a obavy. Zúčastnit se válečných operací toužila už od 12 let, kdy viděla, jak se její rodina podílí na boji proti nacistickému Německu. Mě nebrali, protože byla malá a Svoboda říkal, musíš vyrost, neudržíš pušku. A jsem říkala, udržím pušku, naučím se střílet, zabij Hitlera. No a on mě zase říkal, musíš vyrost ještě. A za pár dní já jsem stála na špičce a říkala, že už jsem velká, já už chci jít taky, já už vyrostla. No ale přece jenom se podařilo pak a bylo to v lednu 44, v druhé paradesantní brigádě, ta, která se tvořila v Jefremově, tak tam už byla odvedena. Přestože původně toužila být výsadkářkou a absolvovala také parašutistický kurz, kvůli nízkému věku se musela tohoto postu vzdát a začala pracovat jako radiotelegrafistka. Bylo mě 14 let a 4 měsíce, když mě odvedli. No a byla jsem vojen elev, naučila jsem se pracovat na radiostanici, morzejovkou pracovali jsme, do telegramy a tak dále, jsme pořád na příjmu. Nebyla jsem v prvém sledu, protože my jsme měli dvě velké bedny na radiostanici, ale šli jsme za frontou, fronta se posunula a my hned za frontou museli tu stanici rozložit, zamaskovat všechno a hned naladit spojení. Společně se sovětskou armádou postupovala od boju u Dukly přes Liptovský Mikuláš až po osvobozování Moravy. A zúčastnila jsem se taky v Praze slavnostní přehlídky 17. května. Přes celou Prahu jsme defilovali a byli šťastní a nás vítal prezident Beneš na Staroměstském náměstí. Z letecké operace, která byla součástí osvobození města, žije dnes jen poslední pamětník. I přesto, že se počet žijících hrdinů druhé světové války stále snižuje, jejich odvaha zůstane v paměti lidstva navždy. Dvě města, dva státy a více než stovka snímků, to je filmový festival Kino na hranici. Letos se konal již 17. ročník a jeho popularita mezi fanoušky všech generací stále roste. Festival, kterého se letos zúčastnilo téměř 1600 akreditovaných hostů, zástupců médií a pořadatelů, je konaný již tradičně na obou stranách řeky Olše a od počátku na něm spolupracují dvě občanská sdružení. Na polské straně sdružení Kultura na hranici a na české straně spolek Education Talent Culture, kteří společnými silami zajišťují technické, finanční, organizační i personální zajištění přehlídky. Unikátní přeshraniční spolupráci organizací oceňuje také vedení města Český Těšín. Pro město je tento festival, dalo by se říct, skoro vlajkovou lodí na poli kultury a na poli hlavně spolupráce česko-polské, protože není asi větší aktivita v Českém Těšíně a v Těšině, která by spojovala dvě organizace, českou a polskou, které dlouhodobě dělají takovouto aktivitu. Takže pro město hraje význačnou roli. Město se snaží, jak se dá pomáhat, aby festival žil. V 17. ročník je toho příkladem. Celou filmovou přehlídku již tradičně zahájil slavnostní večer, na kterém ani tento rok nechyběl vážený host z řad významných filmových tvůrců. V rámci slavnostního zahájení uvedeme film režiséra Svobody Hodinový manžel a bude následovat také beseda s účastníky a hosty, kteří se toho zahájení zúčastní. Snímek Hodinový
manžel, filmový hit roku 2014 i jeho autor Tomáš Svoboda se setkal u návštěvníků slavnostního zahájení s vřelým ohlasem. To téma si myslím, že už leželo delší dobu jako na stole a já třeba mám rád jako to, že když se na nějaký problém díváme z pohledu mužů a z pohledu žen a oba dva ty pohledy jsou jasně legrační, tak z toho plyne ta veškerá zábava. A myslím, že tady v Čechách, respektive jako vůbec jako na světě, když vezmeme lidstvo, tak jsou to vždycky buď muži nebo ženy. Nic jiného zatím pořádně není. Po zahájení na návštěvníky festivalu čekalo 5 dní nabitých filmovými lahůdkami. Letošní ročník nabídl divákům kromě jiného také mnoho autorských retrospektiv českých, polských i slovenských autorů. Z 7 bohaterů retrospektiv přijede nás 5. Jeden nie przyjedzie, ponieważ nie żyje już, to Ludwik Aszkenazy, pisarz, który pochodzi tutaj z czeskiego Cieszyna. Jeden niestety, Bolek Poliwka, zostały mu zmienione plany produkcyjne, nie może dojechać, ale pozostali wszyscy przyjadą. No, rzadko się zdarza, żeby faktycznie bohaterowie wszystkich retrospektyw przyjeżdżali na miejsce imprezy, także będzie można spotkać postaci mniej lub bardziej znane, niektóre legendarne i fantastyczne, jak Drachomira Wichanowa, niektóre w Polsce znane świetnie, jak Katarzyna Figura, niektóre mniej znane, jak Stanisław Parnicki. Právě Stanislav Párnický, autor snímku Najatý klaun nebo Kára plná bolesti, navštívil filmovou přehlídku v pátek 1. května. Je tu okolo 6 filmů. Většinou jsou to teda filmy, dá se povedať, jako z dávnějšího období a najnovší je asi z roku 2004, čiže už 10 rokov dozadu. To je taká ta väzba kone na betóne. A všetky ostatné sú vlastne z takého obdobia, keď film mal veľkú výpovednú hodnotu. Jedním z vážených hostů festivalu byla také Emília Vašáriová, držitelka ceny Slovenská herečka 20. století. Na místě tedy byla otázka, zda má některý z promítaných filmů nejraději. Tak na to nevím odpovedať. To dokonca ani keď sa ma pýtajú na moje deti, ktoré mám najradšie, to tiež nerada odpovedám. Ale asi vždy je popredí ten, ktorý človek práve skončí. Ja až tak veľa tých filmov netočím, pretože ja som zamestnaná predovšetkým v divadle. Takže film je vždy pre mňa taká čerešnička na torte. Tak dá sa povedať, že každý film, ktorý zoberiem po zrelej úvahe a robím ho s radosťou, pretože robím to jako hobby. 17. ročník filmové přehlídky Kino na hranici skončil v neděli 3. května a organizátoři mají již nyní napilno s přípravou programu pro rok následující. Základní škola s polským jazykem vyučovacím na Havlíčkově ulici oslavila 90 let od svého založení. Na zimním stadioně v Českém Těšině byl pro rodiče a bývalé absolventy školy v pátek 1. května připravený zábavný program. Festyn, ale festyn troszeczkę inaczej, bo 90. rocznica, czyli nazwaliśmy to Festiwal Cieszyniaków. Zaprosiliśmy wszystkich rodziców, dziadków, sympatyków szkoły, absolwentów. No i będzie koncert, będzie program naszych dzieci, taki festynowy, nazywa się W naszej szkole. A potem w drugiej części koncertowo nasz chór, tralala, nasi najlepsi piosenkarze, absolwenci szkoły. Čestnými hosty oslav výročí školy se stali představitelé města a konzulka Polské republiky v Ostravě. Ta škola je školou vzpanělou, školou, která má bardzo długą tradycję, ale která jednocześnie dzisiaj należy do tych szkół, które widzą jeszcze coś więcej niż tylko proces edukacji. Znakomicie funkcjonujące to życie pozaszkolne, ale które też uczy i wychowuje, rozwija wszechstronnie tych, którzy przyszli i tych, którzy będą szkołę opuszczać, a więc przez cały proces nauczania. Historie školy je opravdu bohatá. Za 90 let jí prošly stovky dětí a učitelů. Pierwszy rok szkolny w polskiej szkole w Českém Cieszynie było w roku 1924-25. Jeszcze nie w naszym budynku, bo to było w budynku na ulicy Czapkowej, ale od roku już 25-26 w naszym budynku, bo wybudowano ten budynek właśnie w tym czasie. No i od tego czasu już właśnie w tej szkole przebiega nauka. Nejhorší a nejtragičtější období bylo pro školu během druhé světové války. Kde v škole neprovádzono očivíště nauky,
Był tam szpital, było tam różne inne sprawy się działy. No i potem przebiegała historia, zmieniali się dyrektorzy. No i myślę, że taka duża zmiana nastała w roku 2003, kiedy szkoła połączyła się z przedszkolami polskimi w Czeskim Cieszynie ze szkołą sibicką. I do tego czasu właśnie teraz tworzymy taką wielką rodzinę polskich szkół w Czeskim Cieszynie. Za tych 90 let byla řediteli školy řada lidí. Jedním z nich byl i místostarosta města Český Těšín. Tak na pewno szkoła się zmieniła, bo dzisiaj wszystko idzie bardzo szybko do przodu. Zmieniła się także w tym sensie, że dzisiaj żyjemy we wspólnej Europie i mamy też uczniów z Cieszyna i zmienia się dużo, jeżeli chodzi o informatykę. Książki zastępują komputery i zastępują tablety. Klasyczne tablice dwudziestowieczne zastępują tablice interakcyjne. To znaczy na pewno szkoła się zmieniła i idzie w dobrym kierunku. Počet žáků se v průběhu let měnil. Nejvíce jich bylo přes 700. Během posledních 10 let se počet dětí ustálil. Letos navštěvuje školu 330 studentů. Několik žáků má škola i z Polska. Oferta tej školy je znakomita i rodzice to widzą. Děti chodzą do školy, przyzwyczajają się, patrzą co w szkole się dzieje i bardzo im się podoba. Z tego co wiem, to jest główna przyczyna. Žáci, kteří dnes chodí na polskou základní školu na Havlíčkově ulici, navštěvují školu rádi. Na naší škole mám nejradši lekce vychování fyzického. No, najbardziej lubię plastykę, muzykę, takie fajne przedmioty. Wychowanie fizyczne, informatykę, matematykę. Hosty oslav byli také bývalí učitelé a absolventi školy. Ti velmi rádi na svá školní léta vzpomínají. Já tam chodím už před vojnou, čili já už absolvoval jednu klasę przed wojną, jak wojna zaczęła, no a potem wojna to przerwała i jak wróciłem z powrotem, no to dokończyłem, co było trzeba dokończyć. To jest moja alma mater, do której chodzili moi rodzice, gdzie uczyli moi dziadkowie, chodziły moje dzieci i chodzi moja córeczka teraz, także wspominam bardzo ciepło tę szkołę, mam z nią do dnia dzisiejszego wiele wspólnego, wspominam nauczycieli kochanych, a także moich kolegów i koleżanki, z którymi do dziś się spotykam i te przyjaźnie pozostały na całe życie. Za 10 let oslaví škola už 100 let své existence. Za tu dobu už jí budou navštěvovat jiné děti. Přístup školy k ním však zůstane stejný, aby i oni měli nejen dobré základy do života, ale také přátelé a hezké zážitky, které si budou pamatovat celý život. Už tradičně se na 1. máje sešli v Českém Těšíně profesionální i amatérští šachisté z Česka a Polska. Letos to byl už jubilejní 10. ročník turnaje o pohár starosty města, kterého se zúčastnil rekordní počet hráčů. Držím vám palce, přeji vám, aby se vám v Českém Těšíně dobře hrálo. Účast hráčů v turnaji se každoročně zvyšuje. Do Českého Těšína letos přijelo 167 šachistů, což je o 26 hráčů více než v loňském roce. Účastníkům bylo v rozmezí od 5 až do 80 let. To určitě i tím, že se nám podařilo do tohoto projektu vtáhnout polskou stranu. To Karol Liner, který přinesl jednak know-how organizační a jednak samozřejmě i hráče z Polska. Bardzo mnie cieszy ta współpraca, możliwość. Ta sala jest przepiękna. W takiej sali organizować turniej i z tyloma życzliwymi ludźmi, których tu spotykam, to jest prawdziwa przyjemność. Te nasze turnieje cechuje to, że nie stosujemy się do zasad ogólnie przyjętych. Robimy turnieje takie, jakie sobie zawodnicy życzą. Oczywiście zasady gry szachowej muszą być zachowane. Kvůli velké účasti šachistů se hrál švýcarský systém hry. Hraje se teda na 10 kol a hraje se ještě speciální úprava, kterou jsme nazvali po sponzorovi, tak to je jakoby systém Mokate. Systém Mokate je, že první kola, kdy relativně proti sobě nastupují velmi silní a naopak celkem slabší hráči, se hraje pouze na 5 minut bleskovým tempem. A od 4. kola hrajeme už takové kvalitnější partie a to na tempo 2x10 minut. Úroveň turnaje neustále stoupá. Letos se představila celá řada velmistrů, mezinárodních mistrů i mistryň z Česka a Polska. Je zde David Navara, který je vicemistr Evropy v klasickém šachu a zároveň je mistr Evropy v bleskové hře. Tento hráč, troufnu si říct, že je nejsilnějším hráčem v československé historii. Já znám většinu lidí z těch prvních příček startovního žebříčku, ale jinak zase tolik lidí neznám, tady může hrát kde kdo, takže jsou tady i lidé, kteří si chtějí zahrát pro radost, i lidé, kteří objíždějí turnaje takhle nějak často.
Strach nemám z nikoho, ale samozřejmě musím v partiích být opatrný ve všech partiích. Už od prvních kol jsem tady hrál nelehké partie. Cílem turnaje však není účast hlavních šachových hvězd, ale aby si tuto královskou hru mohli zahrát všichni. A tak se těšínským hráčům, kteří se poctivě účastní všech ročníků, podařilo zahrát si s Navarou, který je pro šachisty to samé, co je Messi pro fotbalisty. Opravdu to byla pro mě čest si zahrát s Davidem Navarou a myslím si, že jsem zahrála vyrovnanou partii a pak se ukázalo, že je opravdu lepší. Turnaj už má ve městě svou tradici. Český Těšín navíc patří k obcím, kde se stále zvyšuje počet zájemců o šachy. A to se také projevuje na kvalitě těšínských hráčů. Určitě bych tady vypíchl práci rodiny Miturových, Karola Mituru, který se stará o potěr českotěšínských šachistů. Ti mladí hráči tady jsou v tomhle turnaji, soutěží. Takže z toho mám velkou radost. Od uplynulého roku se nám podařilo díky prvomajovému turnaji se šachy velmi spopularizovaly v tom městě. Máme 15 dětí. Naši svěřenci, konkrétně Rudek Kraus, Samuel Kotajny, Magda Ramíková a Maček Konderla hráli ve Fridku Místku na mezinárodním šachovém turnaji. Jednalo se o turnaj šachových nadějí, kde se jim podařilo velmi slušně obstát v mezinárodní konkurenci. Byly tam děti vlastně z Běloruska, z Anglie, z Německa, takže jako trenér jsem byl velmi spokojen. Daří se i dospělým šachistům z těšínského Slavuje. Ti letos postoupili do druhé ligy, což je jedna z nejvyšších lig v rámci sportovních oddílů. Český Těšín vlastně za posledních 5 let z okresního přeboru postoupil do druhé ligy. Byl to takový náš velký cíl, který jsme splnili. Nyní budeme hrát v druhé lize, která je teda nesrovnatelně silnější soutěž než krajský přebor a nebude jednoduché se udržet. Nakonec nejúspěšnějšími šachisty byli závodníci z Polska. David Navara v těžké konkurenci skončil až na 4. místě. Nejlepším domácím šachistou se stal Marek Kavulok, který byl 9. Od 9. května do 20. června bude úplná uzavírka silničního provozu pod železničním viaduktem mezi pozemními komunikacemi silnice 2/468 ulice Karvinská a ulice Masarykovy sady. Důvodem uzavírky je provádění prací na tomto objektu při stavbě optimalizace trati Bystřice nad Olší, Český Těšín. Průchod chodců bude během uzavírky zajištěn. To je pro dnešek z těšínských minut vše. Mějte se hezky a zase brzy na viděnou.